12.4. Kolik hodin? V 17:05. Vyjíždíme na letiště. Kolik hodin? Proč potřebuješ vždycky vědět, kolik je hodin? Nevím, aby to věděli, kolik je hodin. 18:15. A čekáme teda na letišti v Praze a poletíme do Istanbulu v 19:50, takže poletíme 2,5 hodiny nebo necelé 3 hodiny. No, necelé 3 hodiny asi. A v Istanbulu máme přestup 4 nebo 5 hodin, takže se musíme někde natáhnout. Tak snad bude nějaký místo. Snad nikdo nenatáhne nám. Boarding completed. Takže právě jsme přistáli v Istanbulu. Máme krátký layover. Našli jsme si tady super lavičky, takže se na chvíli natáhneme. Dámy a pánové, hack, jak přežít dlouhý let. Značka Ideál. Za 10 € Shein. Můžeme koupat tady třeba. Místo lehátka. Nebo až bude nepohodlný polštář na nějakém Airbnb. Hlásíme se po 10hodinovém letu. Let byl úplně super. Jsme vytuhli na 7 hodin, pak jsme se najedli a pak jsme zase usli. A momentálně jsme v Manile. Tady budeme čekat asi hoďku, než vystoupí lidi a natankujeme a pokračujeme dál do Sebu. A v Sebu bychom měli být ve 12 hodin večer. A jídlo bylo taky strašně fajn, takže fakt Turkish Airlines top. Doporučujeme se až 3 dny před příletem zaregistrovat na e-travel, které je povinné, a tímto si urychlit po příletu vstup do země. Po případě si můžete udělat registraci i na místě. A nejlépe hned si kupte i SIM kartu. Dobré ránko ze Sebu. No jak pro koho dobré ránko, jelikož jsme zaspali tur, na kterou jsme se těšili úplně nejvíc. Plavání s Whale Shark v Oslo a plavání se sardinkama v Molbol. Spletli jsme si dny kvůli časového posunu, ale to nevadí, protože se děje všechno z nějakého důvodu. Každopádně máme náhradní plán a jdeme se podívat Na Temple! Po templu jsme se toulali, až jsme se zatoulali do nějaké pofiderní uličky, kde jsme byli pro místní jedna velká atrakce. Můžeme být rádi, že nás nikdo neukradl. Třeba jako tento otravný týpek nás mohl ukrást. Tak rozhodli jsme se jít běhat, a jelikož tady všude pobíhají psy, tak jdeme místo toho na market. Jdeme se najíst. Dobré ránko. Dneska letíme ze Sebu na Koron. Jenom malá vsuvka, chtěli jsme vám říct, že si dávajte pozor, kolik váží vaše kufry. Protože to už je podruhé, co se nám to stalo, že nám vážili i kufr, i vlastně batoh na palubu. Takže si dávejte pozor a radši si zaplaťte předem za odbavení kufru. A nebo jestli vaše palubní zavazadlo má do 7 kg, což si co naše nikdy nemají. Tak jste v pohodě. Takže see you in Koron. Let na Koron trval necelé 2 hodiny a po příletu zaplatíte na letišti ekologický poplatek 200 pesos na osobu. A tady hurá na naše ubytování. A tady mě málem zběžela malá piraně. A náš den jsme zakončili jak jinak než jadelkem s krásným výhledem. Kámo, to byla krása, co? To bylo nádhera.
Dobré ránko z Koron. Včera večer jsme si zabukovali tour B za 1200 pesos. Což je v přepočtu asi nějakých 600 korun a máme to i s obědem a vodou a odvozem. Dneska ráno nás po snídaní vyzvedl náš van z tour guide a teďka čekáme tady, než se nalodíme. A měli bychom vidět Twin Lagoon, Barracuda Lake, Skeleton Wreck a Garden Reef, nebo Reef Garden. Garden Reef a Island Beach. Takže všechny takové ty highlights nejdůležitější odsud. Takže se moc těšíme. A mezi tím, co jsme se čvachtali, tak nám kluci připravili oběd na lodi. A na každém místě jsme strávili zhruba hodinu. Hello! Po snídani jsme se rozhodli navštívit lokální market, který nebyl teda nějak zvláštní, takže ho doporučujeme vynechat. Odpoledne jsme se vydali do vegetariánské restaurace, která byla fakt dobrá a nakonec jsme tam zůstali až do večera na krásný západ slunce. Koron sám o sobě jako ostrov nemá moc co nabídnout a proto je lepší jezdit na různé celodenní výlety, kde navštívíte nádherná místa a pláže jako z katalogu. Tak dneska tady máme večeři za 100 korun. Pro chuť. Po snídaní v našem oblíbeném Coffee Kong jsme se rozhodli, že počilinkujeme na lokální pláži Cabo Beach. A tohle to je realita Cabo Beach. Nice. Ale je tady krásně. Dámy a pánové. Jede ti Mike? Jo, raz, dva. Fuj, měla jsem to aj na nosu, piču tomu. Hlavně, že máme repelenty 2 doma, nenastříkali, jsme se. Je to tady zdarma, takže čekáš si přijde.
Každopádně nahoře jsme si dali teplé pivínko, co jsme si koupili za 50 pesos. že dámy a pánové, vítáme vás. Nemůžeš jen tak random říct dámy a pánové. Že mě už bolí noha. Dámy a pánové, právě jsme zhorali dolů. Dámy a pánové, právě jsme zdolali horu jménem Mount Tapias, která má 720 schodů. Viděli jsme krásný západ slunce. Ještě troška nevidět. Hello! Good morning! And Miss Universe. Bye bye! Welcome! Zdravíme z ráje na zemi. První zastávka expedice Coron El Nido. Coco Beach. Dneska budeme spát V takových malých chatkách, takže není tam nic, ani dveře. Je tam jenom madrace moskytěra, nebo jak se to jmenuje. a síť proti komárům. Ale vibísek neskutečný. Jako tady toto je must do, jestli přijedete na Coron a chcete se dostat na El Nido. Určitě nebukovat žádnou speedboat, ale reálně si užít tuto expedici. 3 dny, 2 noci a Každý den na jiném místě. Milujeme to tady. Už se nechceme vrátit, takže nás vidíte na posledy. Okay. Okay, 4. Okay. Okay, 13. Yeah. Bottoms up! Benji, buttons up, Benji. Bottoms up, shortest friend. Go, Cami, go! Máme za sebou druhý den expedice. Nacházíme se na ostrově někde mezi Coron a El Nido. A
Tento den byl zase krásný. Jo, bylo to super. Šnorchlovali jsme se na vícero místech. Kámo, my jsme viděli želvičky dneska. Viděli jsme dneska 2 želvy, to byl můj sen. Vždycky vidět želvičku. Ve volné přírodě. Ano, v otevřeném moři, takže dneska se nám to podařilo. Dneska jsme viděli želvičky. A rovnou 2. Takže to bylo super, nádherný zážitek. Snídaně, oběd a večeři nám dělali kluci na lodi. Večeříme teda tady v kempu, v kterém jsme zase spíme v takových dřevěných chatkách. Krása střídá nádheru. Hello. Hello video. Hello video. Farhad is a security guy. Yeah. Watch out, yo. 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 Mark, say hello to our video vlog. Oh, whoa. Vlog. Yes. You're gonna be famous. You're gonna be on YouTube. Lance, say hi. Hello. Guys, you're gonna be so famous in Czech Republic. Yes. Arlene Expedition numero 1. Numero 1. Food is ready. Chudák. This is the craziest thing I've ever done. Same. Sleep on the beach. Good night. Show me the ring. Whoa! Bye bye, guys. Filipino. Zamávej. Líbí se ti tady? Moc. Tak, jelikož jsme teprve včera přijeli na El Nido po 3denní expedici, úplně totálně vyšťavené, ale plné suprových zážitků, tak jsme dnešek pojali tak trošku odpočinkově, prošli jsme si město, uličky, zašli jsme si na drink a teďka jsme na Vanilla Beach a čekáme na západ slunce. Který pravděpodobně neuvidíme, protože je zavrženo. Ale jako vibe je to i tak, že jo. Já model. A připravte si repelenty tady, jo. Jsme se rozhodli pro canopy walk dneska brzo ráno, protože tam nahoře asi zdechneme.
Takže 430 pesos na osobu, když chcete jenom canopy walk, a když chcete takový ten spider web, že se tam jenom vyfotíte a sednete, tak 730. Takže uvidíme rozdíl. Ale my jsme levné bitches, takže Jdeme za 430. jdeme za 430. Kami? Tak máme za sebou první stoupání. Jak se cítíš? A jak kdybych se osprchovala ve vlastním potu. Se to na mě úplně lepí všechno. A vzít si ideálně tenisky, ať se tady nerozbijete. Po canopy walk jsme se ještě toulali městem, zašli jsme si na snacky, felili jsme na pláži v centru a šli jsme později večer na moon party s holčinou, s kterou jsme se seznámili během dne. Dobré ránko, Zánido, tohle je náš předposlední den. A oslovili nás na Instagramu z My Adventures, Booking Hub, jestli nechceme za barter zkusit Tour Z, která tady ještě není tak proflakla, všichni jezdí ABCD, tak my dáme Zko. Mají tam být zase nějaké krásné laguny, šnorchlování, oběd. Necháme se překvapit. Těšíme se každopádně. Hello! Zde máme vypsáno, co nás očekává. Tak jsme zvědavé teda. Good morning. Lidičky, risk je zisk a my se rozhodli v tento den asi 4 hodiny před odletem vyzkoušet zipline. A víte, co miluji na Filipinách nejvíc? Že si objednáte řidiče, ten vás tam dopraví, jde s váma a potom vás zase odveze. Morning. On the floor? Yes, ma'am. Oh, yeah.
Nazpátek se můžete taky svést, to asi moc nejde vidět, a nebo tady projít džunglí a tam na konci je sandbar, takže se to dá přejít, nebo to můžete přeplavat třeba. Jaké jsou tvé pocity? Super. Super? Jo, na Supermana super. Doporučujem si připlatit, kolik to stálo? 200 pesos, že? 200 pesos a můžete ležet. Jet po břichu, po hlavě, popředu. Tak, vyrážíme směr letiště. Vidíme se na Boracay. Ruční výdej zavázadel na jedničku. Máma už nám je veze. Momentálně se nacházíme na Panay, tricyklem se dostaneme na Caticlan a malou lodí na Boracay. Cesta k přístavu za 150. Po vystoupení z tříkolky ignorujte všechny lidi tady a projděte tady oficiálním vstupem pro registraci a tiket. Pro registraci a tady se kupují oficiální tikety. Terminal fee 150 na osobu, environmental fee 300 na osobu a boat ticket stojí 50 pesos na osobu. Pak ještě všechno vyplnit a tady odevzdat. A teprve tohleto vás pustí na loď. Dvě gorditky na tahu. Tak neuvěříte, co mají v našem oblíbeném 7-Eleven. Kozel! Slečno, jaké jsou vaše pocity z Boracaye? Hezko, ale draho. Draho? Hezky, ale draho. Ale nic, co bychom neočekávali od Boracaye, že? Na co bychom nebyli připraveni. Boracay byl kdysi party island, dokud ho party lidi nezrujnovali. Pak byl na pár let zavřený a turisté se momentálně pomalinku vrací, že jo? A to mi nerady. To mi radši mezi lokální lidi. Jej, selamat po! Až budete na Puka Beach a budete tady u pobřežní hlídky a dřevěného nápisu Puka, tak si skočte ke klukům dát nějaký super drink. A nebo kokos, protože to mají luxusní. Teď jsme docela v šoku, protože jsme si chtěli půjčit skúter a běžná cena na El Nido a na Coron byla třeba kolem 500 pesos na den a tady to stojí 2500 na den. Takže budeme jezdit tricyklem a nebo šatlem. White Beach je rozdělena na stanice, Station 1 je fancy šmenci, Station 2 je rušnější a víc v centru a Station 3 je pro backpackers, je levnější a je tižší. Takže pro Čecháčky. Ideální. Všichni. A postavili jsme si tady sněhuláka. Dali jsme si epesný Shake z manga a ananasu za nějakých 100 pesosek. Takže jako to je top, mají avokadový, papaja, mango, buko, všechno možné. To je must have. To je must have, super ledové. To je jak mangová tříšť, reálně ne, ale jako ne sladká, ale z dopravnického manga. Výborné. A sledujeme sunset.
takže má to být prý nejhezčí západ slunce tady na Boracay, tak jsme zvědavé. Každopádně včera jsme byli na Puka Beach a tam se nám líbilo víc, protože to nebylo přelidněné. Tady je reálně full house. Takže zítra zajdeme na Puka Beach na západ slunce. Ano, ať máme svoji privátní pláž s privátními kokonatem. A s privátními čišníky. Ano, děkujeme. White Beach Boracay. Tak jsme se shodli po západu slunce, že to tady vypadá jak někde v nějakém evropském letovisku. Jak Bulharsko Sunny Beach. Jo, takže nedoporučujeme. Jestli chcete zažít Bulharsko pořádné, ne, jako nevypadá tak Bulharsko, ale prostě klasika, taková ta promenáda tady je u té pláže. Až moc turistů tady je, jako převážně asijských turistů, ale jestli chcete zažít právě Filipíny, tak na Boracay Velká kukuřice za 100 pesos s máslem a sírovou posypkou. Oni tady mají problém s mléčnými produkty, takže všechno, co se dá, tak mají v prášku. Sýr v prášku, mléko v prášku, všechno z prášku. Ještě, že my nejsme z prášku. Zdravíme z Boracaye, náš předposlední den. A jenom jsme chtěli říct, že co se týče ubytování na celých Filipínách, tak si vyberou i backpackers, i high class. Je tady fakt jako cenový rozestup brutální od 200 na noc po XY tisíc, ale my vždycky volíme takovou tu střední cestu, protože stejně na tom ubytování skoro vůbec nejsme, že jo. A tentokrát naše střední cesta má úplně krásných kolik? 7 bazénů tady je? No, 7 bazénů. 7 bazénů, soukromou pláž a vyšlo nás to asi na nějakých necelých 5000 snídaní na 5 nocí, což je úplně super. A má to i free shuttle 3krát denně na White Beach, takže taky super. Člověk tady nemusí utratit hodně. Akorát my jsme takové, že my jsme vždycky mimo to naše ubytování, takže tentokrát to je reálně první den, co jsme se rozhodli strávit tady u nás. A i vlastně, jak jsme byli v tom v El Nidu, tak jsme byli ubytovaní ve velmi lokálním fishing village, kde na nás až skoro ukazovali prstem, protože si mysleli, že jsme tam jako turisti zabloudili. Ale je to fajn vidět tu zemi i z té druhé stránky, nejenom ten přepich hotelový, ale i prostě jak jako doopravdy žijou tady, že jo. A my si rádi dopřejeme, ale už se tady asi jako nudíme, takže... No, jako být na resortu není nic pro nás. No hlavně ne třeba víc jak 5 dní. No, jelikož tady jsme 5 dní, tak se to ještě dá. Tak se podívejte aspoň na náš krásný výhled, na naši soukromou pláž. To čumíte, co? Je to tady nádhera. Škoda, že už jedem domů. Nejedeme domů, ještě jdeme do Cebu. A na Whale Sharks, finally. Vidíme bíložravé žraloky. Krásně zkušené. Mango cubes. Jelikož jim tady manga rostou asi tak, jak nám jabka, tak jsme si koupili včera mangové vexty. Cheers. No, to je moc dobré. Mangové vexty. Úplně. Náš poslední večer jsme zakončili na Puka Beach
Naše oblíbené, jako fakt doporučujem na Boracay, na západ slunce jet na Puka Beach a ne na White Beach přeplněnou. Co se nám takového fajného přihodilo, že vlastně slunce zapadlo, všechno se zbalilo a my jsme zjistili, že žádný tricycle nejede zpátky do centra. Ale kluci z toho Jungle Baru jsou tak hodní, že nám teda nějaký někde sehnali a dostali jsme se do centra, kde jsme vlastně zjistili, že celou tu dobu se tady dá jezdit shared tricycle, takže zaplatíte 40 pesos na hlavu a jedete prostě, přiberete nějaké lidi po cestě a vystoupíte, kde teda chcete. Ale my vždycky jsme si brali jakože special za cenu, kterou jsme si usmlouvali. Někdy za 200, někdy za 100, takže pokud chcete ušetřit, Tak už víte jak na to. takže shared van, shared tricycle. Jsme zapomněli dodat, že tady pokaždé tak zatroubí tut, a to znamená, jako, že si teda se chcete svést nebo nechcete, takže tady nefunguje žádný autobus, nic takového, ale vy si prostě stoupnete na silnici a jak jde tricycle, zatroubí na vás, tak jenom zvedněte ruku, zaplatíte 40 pesos a vystoupíte, až mu řeknete hej, vystupuju, tak on prostě zastaví. A vypadá to asi takhle. Jede tady hodně více lidí než na Coron a v El Nido do těch tricyklů. Po příjezdu na přístav zase ignorovat všechny tyhle lidi a tady za rohem je ten oficiální counter, kde se kupují jízdky na loď. Opět se platí terminal fee a tady je teprve boat ticket, boarding gate. Cestování na Boracay s velkým kufrem musí být teda hodně nepříjemný. A za chvilčo se dostanete na letiště. Skvělý seafood, Terka zakončila McDonaldem. Nejvěrnější faninka. No každopádně jdeme spát, protože za 3 hodiny máme pick-up a máme jít na Whale Shark. A nevíme, jestli staneme, nevíme, jestli chceme jít, protože 2. o půlnoci letíme a čeká nás 15-hodinový let. A ještě s přestupem, takže já už mám rýmu opár, tady Kamí už je taky zničená, takže vůbec nevíme, jestli to jako zvládneme. Táhne nám na 30, už to nezvládáme. A jelikož nám to ujelo vlastně ten trip už na začátku našeho velkého tripu, tak jediná možnost vidět Whale Sharka je teďka. No a nebo třeba příště dovolenou, že jo tady. Oh no. To radši prožerem. Překvapení, jestli dojedeme nebo nedojedeme. Překvapení. Že jo, šéfe. 4 ráno. Hádejte, kdo teda nakonec stál a rozhodl se jet na Whale Shark. My dvě. Tak snad přijede auto a můžeme uskutečnit konečně tenhle výlet. O 3 hodiny později jsme dorazili do Oslo. Se nám tady neví, vůbec se nám nelíbí. Je to tady chaotické.
So, what's that? This is fresh lumpia from Cebu, Philippines. And tastes delicious. Hi. Hello. Pocity z Whale Shark Tour. Jsou katastrofální teda. Nedoporučujeme tuhle tour, kterou jsme udělali, protože ti žraloci nejsou vůbec ve volné přírodě, jsou tam nuceni, aby se lidi s něma mohli fotit, ti místní je tam krmí a dělají z nich atrakci a vlastně tam jsou každý den od 6 rána do 12 dopoledne, takže za nás to je hrůza. To tam bylo jak někde u doktora, dostanete číslo, sednete si, introduction, rychle na loď, dejte si vestu, plujete tam, skočte do vody, rychle fotka, plave fotka, video fotka, naskoč na loď zpátky a jedeš. Plavou jenom tam a zpátky, oni jim tam hážou nějaké jídlo, aby plavali prakticky tam, kde ty lodě jsou. No a katastrofa, jako asi jeden z nejhorších zážitků, který jsme tady měli. Do toho vás kopou ti turisti, co jsou s váma ve vodě, takže nedoporučujeme. Každopádně, jestli chcete vidět Whale Shark, tak jsou v Puerto Princesa, v Leyte, Sorsogon a Tiger Sharks jsou v Malapaska, takže určitě ne do Oslo. Jediné, co se nám na té tour líbilo, bylo to, že jsme mohli plavat teda ve volnější přírodě s želvičkou a sardinkama. To byl moc hezký zážitek. Jo, to bylo fajn. Nebukujte si ty tour online, radši si bukněte ty tour, když přiletíte a zabukujte si je na místě s těma místníma lidma, protože za prvé můžete usmlouvat cenu, bude to o hodně levnější, než když si to buknete online a takhle třeba se nám povedla usmlouvat ta 3denní expedice skoro na El Nido z 15,5 tisíce pesos na 12 000 pesos na osobu, což byla úplně plus super tour cena. A zdarma k tomu, což je eňoňuňo. My jdeme teďka před odletem do gymu, ať celý let prospíme, takže bye bye jo. Bye bye. Tak, hodina pravdy. Vejde se nebo se nevejde? Vejde se nebo se nevejde. Vešlo se tady, tak musí se vejít i tam. Naspátek. Takže balíme a jsme smutné. Tak, mámy se vyfikly a šli se najíst do Skybaru v naší rezidenci. Hej, filet mignon za 200. Úplně super. A teď to jdeme dobalit. Celou dobu jsme jedli ty vole na ulici, vole z nějakého grilu u cesty, co projelo 100 aut a tak. A dopřáli jsme si poslední den, rozšoupli jsme se za 200. Let's go! Zvládli jsme to. Pedro. Jsme na letišti, dostali jsme se tady Grabem. Půl hodiny jsme jeli a stálo to 400 pesos, takže úplně zapakatel. No a pomalu se tady teda loučíme. Je to 11 hodin večer a letí nám to v 1:50 ráno a v Praze budeme na druhý den 6 večer. Takže dlouhá cesta před námi. Už se mi nechce. Tak poslední pesosky jsme utratili za úplně skvělou půlhodinovou masáž za 100 pesos. Hey, ale to není jak ve Vídni, takové to nebo v Choďaku, to je fakt reálně úplně úplně super. Jak se cítíš po 15hodinovém letu? Hrozně? Jo, ještě další 3 hodiny před náma. Je. Long way to go. Ale cestování v cuklích, nejlepší rozhodnutí v mém životě. Tak hurá nehurá do Prahy. Druhého 5. 18:30. Oficiální dovolená u konce. No ty se moc nesměj, jo? Radši bukuj další let. Kam to bude příště? Kam to bude příště? Stará baba. Kam to bude příště? Příště to bude Bali anebo Sri Lanka. Japan.